Kapitola 0 až 20b, strana 15, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Počítat budeme rozklady, kdy rozkládáme na tři čísla. 13 rozložíme na 4 plus, dopočítáme do 10 plus 6 a nyní do 13 plus 3. Tři. Čili 13 jsme rozložili na 4 plus 6 plus 3. Rozložíme 17. 1 a kolik chybí do 10? 9 a do 17? 7. 17 jsme rozložili na 1 plus 9 plus 7. Rozložíme 20. 20 rozložíme na 10 a do 10 nechybí nic a do, des, do 20 chybí ještě dalších 10. Čili 20 rozložíme na 10 plus 0 plus 10. 16. 9, do 10 chybí 1, do 16 6, takže 16 jsme rozložili na 9 plus 1 plus 6, 15, 0 plus 10 a ještě do 15 5. I tak to lze rozložit 15, 0 plus 10 plus 5. Rozumíte? Tak to určitě zvládnete.